Ahoj děti, podíváme se na stranu 32, je nadepsána opakování užití matematických vědomostí příklady k procvičení. Takže na tom šedém rámečku bude určitě nějaký zajímavý příklad. Tak si ho přečteme. Ve správně vypočítaném příkladu jsou pod písmeny ukryta čísla. Pod stejným písmenem je ukryto stejné číslo. Vypočítejte, která čísla se pod jednotlivými písmeny skrývají. Zde je zadání Jana plus Ana rovná se 18656. Pod písmeny se skrývají čísla. Aha, to musíme dopočítat. Pod stejným písmenem je ukryto stejné číslo. Takže tady A a tady budou dvě stejná čísla. Jak na to? Jeden z možných postupů řešení. Za prvé, tak to je tady. Po součtu dvou stejných čísel máme v řádu jednotek číslicí 6. A plus A rovná se 6, ano. A proto A bude buď, já si to tady přito, buď to bude trojka, 3 plus 3 rovná se 6, nebo osmička. To mě nenapadlo vlastně, ano, to s tím musím taky počítat. 8 plus 8 rovná se 16, no ale co to bude, tak to se uvidíme. Jdeme do řádu desítek a tady čtu. Součet dvou stejných čísel je vždy sudý. 1 plus 1, 2, mhm. ano, i součet lichých čísel je taky sudý, jo. Takže v řádu desítek je číslo 5... Proto musí být A rovno 8. Proč? N bude buď 2. Počkat, proč to musí být rovno 8? Proč to nemůže být 3? Jo, jasný. Tady potřebuju, když to bude 8, 8 plus 8 rovná se 16, 6 napíšu jedničku, přičtu k vyššímu řádu, což nemůžu udělat u té trojky. Tam nemůžu k vyššímu řádu nic připočíst. Takže tady bude osmička. 8 plus 8 rovná se 16. Šestku napíšu, jedničku připočítám. A teď se vracím sem. Zase dvě možnosti. N bude buď číslo 2. Jo, 1 a 2 a 2 rovná se 5. Nebo 7. 1 a 7 je 8 a 7 je 15, pětku bychom napsali a jedničku připočetli. No a co to bude? To se asi vyřeší v následujícím řádu stovek. Víme, že A rovná se 8, tak to si se můžu dopsat. Pokud by číslo N bylo 2, ty by tady byla dvojka, byla by v řádu tisíců číslice 0. Hmm, to tady není. D tady by bylo 2 plus 8 rovná se 10. No a to tady není. A ono je v řádu tisíců, ale v řádu stovek. Je, a je tam ale šestka. Jo, to nejsou tisíce. Tady mají chybu. A proto bude n sedmička. Tak, takže tady bude sedmička a tady to bude vypadat 7 a 7 rovná se 14 tou jedničkou 15. Jedničku připíšeme. Tady dám tu sedmičku, 1 a 7 rovná se 8 a 8 rovná se 16. Tak. A šestku jsme napsali, jedničku připočetli a čteme, protože A rovná se 8, to máme tady Platí 1 plus 8 plus je, a to je 18, a je to musí být 9, abychom to měli rovno 18. Tak, a tady je ten správný výsledek, ke kterému jsme se nyní dopočítali. Já si myslím, že tohle je velice zajímavý, velice zajímavý typ příkladů a myslím si, že byste se v následujícím videu, které je k prvnímu cvičení, mohli v tomhletom procvičit.